Vítám vás u našeho dalšího dílu na hru Gothic 3. Zde vidíte jeden z nejmajestátnějších hradů v celé Myrtajeně. V celé Myrtajeně, ani to neumím vyslovit. A tím hradem je hrad... Jak se ten hrad jmenuje? Jo, Feyring. Je to jeden z mých nejoblíbenějších hradů, ale to už jsem podotknul v minulém partu. Odsud jsem teď přišel, kdybychom se dali asi 200 metrů tudy, tak narazíme na Godhu. Ale my teď půjdeme tady. Přechod přes most. Přes řeku Kwai, hoho! Taci jste tento film určitě neviděli, ale to je jedno. Takže, teď půjdeme tudy. Tam, kdybyste šli do tohoto roztomilého a nebezpečného lesíčka, tak narazíme na loveckou chajdu, kde bydlí jeden lovec. Moc jich není. Tady jsou zase mrtvoli paladinů. Dělají si z nich tady nějakou výstavu? To je nějaký výstaviště? Tak nic. Zde vidíte, že i vstup do toho hradu je docela i zajímavý, velmi zajímavý. Tady je dělník Roko, který tady mermomocí kope tyhle kamenů. Jak může kopat do takovejhlech kamenů, který můžou vážit metrák, tyjo. No tak aspoň pod čela mu teče, aspoň něco, na něco vývojáři nezapomněli. Takže přestanem kecat a teď vám ukážu jednu z důležitých věcí. A tou důležitou věcí je místní teleport, který se nachází v této jeskyni. Grafiku jste si možná někteří všimli, že jsem snížil, jelikož jste si v minulém pátu stěžovali, že se to seká. A já jsem si na to stěžoval taky, protože jsem to sám i viděl. Tak jsem snížil trošku kvalitu, nevím, jestli to bude lepší, doufám, že jo. Jestli ne, tak snížíme ještě o trošku, myslím, že to mám na vysoký a měl jsem to na extra. A když už to nepůjde, tak to dáme ještě na střední, na nízký a na nejnižší a dál už to nepůjde, tak už to můžu se na to vyprnout, ale to by bylo asi tak všechno. Takže teď jdeme dělat úkoly, které na nás čekají, jelikož v minulém partu žádný úkoly jsme ani nehráli, takže jste byli smutní z toho, ale tady těch úkolů bude opravdu hodně. A tady jsou hlavně úkoly o tom, abyste se dostali do Hraleldu, jelikož vás dnes nepustěj. Je to majestátní hrad, ve kterém žije velitel skřetů, vládce skřetů Khan. A k tomu se dostanete, pokud máte asi 75 reputace u skřetů, což mi nikdy nebude mít, jelikož jsme rebelové. Podíváme se, kolik máme reputace. Dvě reputace u skřetů, takže... Tohle vtipné, takže ještě 73 nám zbývá. Tak, nebudeme se zabývat reputace u skřetů, skřetí reputací a jdeme dělat úkoly. Takže, když se dáte tady, nebudeme se dělat herní tolky, tak švihneme hned po nějakým prvním úkoli. Třeba Mr. Gorok. Stišil jsem i zvuk, takže mi určitě napište, jestli to je fajn, jestli vůbec něco slyšíte, anebo neslyšíte vůbec nic. Prostě jestli jste z toho nadšení, což já jsem, ze zvuku. Můž si spát u Flinta. Hrad Feyring, chci přejít průsmyk. Dáš mi svolení? Nemáš ho, no tak díky. Ty jsi ale míru milovnej hoch, Goroku. Tak jo, musíme dostat svolení od mistrů lovců, abyste se mohli dostat do Nordmaru. Vidíte tu věž nahoře s tím mostem? Tak tam je vstup do Nordmaru, což je vlastně ledová oblast. A pomocí těchto lovců, který vlastně neloje, oni se tady opíkají masiště, nějaký stejčíky. Pomocí jejich svolení se vlastně dostaneme potom do toho průsmyku, ale jdeme dělat úkoly. Dneska si připadám, jako kdybych tady jen kecal. Takže určitě 100% navštívíme první věcí, hádejte co? Ne, není to hospoda. První věcí a prvním místem, které navštívíme, bude arena, která stojí úplně za prd, protože to je vlastně podobná arena, co byla v Cape Dunu. Vůdce skřetí žoldáků v tomhle městě a vůdce vlastně majitel této arény je Curtis. Tak jo, fajn, jdeme, chci bojovat za stovku. Tak, koho nám dáte za stovku? Mistra Goran, tak pojď, Gorane Višniči. Nadělám z tebe, tak. Bude rychlý, opravdu rychlý. Tak, zvýšila se nám reputace hned na plus 8, super. Potřebujeme asi 75, aby nás vůbec pustili do hradu. Vezmeme, co tady má u sebe a... Curtisy, koho nám teď předhodíš? Do jámy lvové.
Já to přeskokuju zase, já se omlouvám, ale to je takový zvyk prostě, já už to mám přečtený, vím, co mě říká. A tím dalším bojovníkem, který s náma bude bojovat, je Mof. Tak pojď, Mofe. Udělám z tebe dva Mofy. Jméno. A už je to plus 16 reputace. Jen se porazili dva gladiátory a už se nám zvyšuje reputace. Mof byl nejlepší. Máš ještě někoho? Chci bojovat. Chci Spikeyho. Tak a teď porazíme jeho šampiona, čímž je Spikey. No, má taky na sobě těžkou zbroj skřetí žoldáku. Au, to se nedělá. Spikey. A 24, hahaha. Ještě kdybys neměli pár skřetích žoldáků, s kterým aby jsme tady bojovali, tak už máme hned reputace plus 100 a můžeme hned do hradu, ale takhle to tady nefunguje. Takže přijdeme si tady, půjdeme si pro peníze, Spikey historii a my jsme nejlepším gladiátorem. Ale háček je v tom, že jsou tady dvě arény, jedna je v hradě, ta je hodně důležitější a u té budeme muset splnit jeden takovej docela zapeklitý úkol. A ta druhá je tady, kde jsme právě se stali šampionem. Takže dohromady, když se to tak sečtu, tak jsme bojovali už ve třech arenách. Cape Dan, Montera a Feyring. Gota tam byla arena, ale z ní byl spíš hřbitov než arena. Ale tak aspoň něco. Teď zalezeme sem. Co se děje? Jak se jmenuješ? Chci tu projít. Můžu způsob, jak se dostat do Nordmaru? Hledám Xardase. Řekni mi něco o Nordmaru. Tak ty jsi mi to ale řekl. No tak, ten nám toho právě neřekl vůbec, ale půjdem do téhle jeskyně. A možná se budete divit, proč jdu do téhle jeskyně, když tady nic, no jako jsou tady tyhle goblini, ale je to vlastně úkol, který jsem si ještě nevzal. Jak jsem vám říkal toho otroka, jak tam kopal u té velký hroudy, tak ten by nám dal úkol, že pokud mu tuhle jeskyni vlastně vybílíme, tak nám za to dá nějaký prsten, prostě nějakou odměnu. A já teď právě tenhle úkol dělám, takže tuhle... Au. Vždycky se tak bouchneme navzájem. Tuhle vesnici, jeskyni vybílíme, zabijeme všechny gobliny, co jsou tady a řekneme to tomu otrokovi. On se sem potom přesune a bude kopat tady. Čekat, tady, nebudeme všechno brát. Ale hodit se bude všechno, to je zas pravda. Všechno můžeme prodat. Máme neomezený inventář, což je super v téhle hře. To není někde jako v sérii The Elder Scrolls, kde prostě si ty věci musíte škudlit a musíte předem naplánovat, kam co dáte a co vyhodíte a co ne. Tady to je dobrý v téhle hře. Prostě v Gothicu máte neomezený inventář, což je super. Ale nebudem kecat o neomezeném inventáři a jdeme tady léčorovat mistry gobliny. Tak, ještě... Ty máš tuhle palici, tak ještě jeden, ještě dva vlastně. A hned se musím teleportovat do Feyringu. A je to roková jeskyně. Rokoho bys neměli. A možná si i přemístíme tadyhle teleport. Máme i do Vanguardu, ten jsme z minule získali. 10 a teleportujeme se hned dole, takže to nebude zase tak těžký. A jsme tady nahoře. A teďka zajdem za Gorokem. Jo, to respektuješ, no tak to máš dobrý. Ale zeptáme se tady Vilzna. Mojok mě poslal. To je něco jako vlastně vůdce lovců. A ten když nám dá svolení, tak můžeme do Nordmaru. Ale nejdřív to svolení potřebujeme získat. Takže, co mám udělat? Dostali jste za úkol prodat Gnarovi kůži za 500 zlatých. Gnar je skřet, který stojí před bránou do hradu. Do hradu jsme ještě se nepodívali. Tady je dokonce jeden hašišín. Jmenuje se Ali. Ali tady má, myslím, že i masivní truhlu, kterou když najdeme, tak ji můžeme krásně vybrat. Ale nesmí přitom být, protože by se docela trošku zlobil. A tady je Gnar. Co chceš? Takže chci vstoupit do hradu. Ty potřebuješ lovce, tak tady aspoň mu prodáme tu stínovou kůži za 500.
Hlavně musíte říct, že jste ji prodali od Vilzna, protože když byste řekli, že jste ji prostě našli, nebo že jste si ji udělali sami, tak vám ji sebere a nedá vám žádný peníze a vy bude mi tam mít prostě prdlačku. Ale jelikož dáme pro Vilzna a řekli, že to je dobrý lovec, takže ji kupuje za 400. Ale tak už je stojí 500. Dovolíš mi, co je na hradě? Dolivíš mi vejít do hradu, potřebujeme 47 bodů reputace a potom se můžeme dostat do hradu. Ale nevím, jestli to stihneme v tomhle partu, jelikož Feyring se dá stihnout někde za 40 minut. Těch úkolů je tady hodně, když to rychle proskáčeme všechno, tak se to dá určitě stihnout, to jo. Grok nám asi nic neřekne. Tak skřitu nám taky nic neřekne. No tak se podíváme teď sem asi, Tady doufám, že nikdo není. Tady nikdo není, ale je tady Aliho truhla. Otevřeme Aliho truhlu. Vezmeme kámen předku, který budeme v jednom úkolu určitě 100% potřebovat. A to vám ukážu v jakým, ale nebude to v tomhle partě, to vás můžu ujistit. Skřetí žoldák a Vilzen. Ne Tom. Jo, ten vám vlastně dá úkol, abyste pro něj našli ten kámen. Ani abyste si ho půjčili vlastně, ale my jsme ho ukradli, takže mu ho dáme. A on nám ho potom dá, když už dostaneme to svolení do Nordmaru. Co bych pro té měl udělat? Přines mi ho. Jasně, tady je ale jeho artefakt. Super, to by se měli. Můžu vzít kámen předku do Nordmaru, domluvím s jedním z nás. Taky nás může něco naučit, ale teď jdeme za Vilznem a dáme mu ty peníze. Ale hlavně mu musíte dát, že Gnar mi dal jenom 400. Prostě říkat pravdu. A ne si vymyslet, že ne, mám jenom 300, abyste z toho vyšli víc. A ani mu nedávejte 500, abyste si šplhli. On má rád prostě poctivce, tak mu řekněte, že jste dostali 400. Tak a zvýšila se nám úroveň. Počítá se teď se mnou? A co Tom? Nic proti tomu nemá. A dostali jste nový úkol jít na lovčí havců s Vilznem. Zajímavý úkol. Takže mám tvůj souhlas. Můžeš do hradu stoupit, promluv s Grnárem, pustí tě dovnitř. Co chceš? Chci být ti! Tohle je Mr. Hospodský Flint. Jasně, jasně. Chci vidět víc o hradu a on nám, myslím, že dá úkol s kořálkou, musíme rozníst kořálku po celém hradu, myslím za těma třema skřetama, potom, já nevím teď jak se jmenujou, ale vím, že to je jeden tady na týhle vesničce, potom před bránou a potom nahoře úplně v té věži. A když jim přinesem, tak dostaneme něco menšího, menší obnos. Tak jo, doručit kořálku skřetům, nejdřív přinesem tady Gorokovi, tady vezmi si kořálku, udav se s ní klidně, to je starý alkoholik. Tak, měli byste kořálku a teďka vylezeme asi tak nahoru. Jo. Myslím, že jo. Přemýšlím, jo, půjdem nahoru. Nepůjdem tam k bráně, tam půjdem až díl a dáme mu tu kořálku a on nám dá takový menší úkol. Protože ke vstupu do hradu taky potřebujeme uznání těch tří skřetů. Tady všude potřebujeme nějaký uznání. U lovců, abyste se dostali do Nordmaru, potřebujeme u dvou lovců, no spíš respektive u jednoho lovce. A pokud se chceme dostat do hradu, tak potřebujeme uznání u třech skřetů a nějakou tu reputaci. Mám pro tebe kořálku, tak se nachlastej, no, chlastat při práci, to se dělá, no tak, budíš. Ty chceš jinou kořálku? No tak tohle to je takový feinschmecker, ten prostě chce úplně nějakou jinou kořálku. Co děláš, já nejdu do brány do Nordmaru. Ten prostě chce úplně totálně jinou kořálku, feinschmecker, pozor na něj. Flint, no. Jo, vlastně Vilzen už šel zabíjet ty. Počkat, podíváme se, protože tady je takový malinký hřbitůvek. A myslím, že on tam čeká. Jo, tady čeká, tak to si ještě necháme na deal. Necháme si to na deal a půjdeme před tu bránu, to bude asi nejlepší. Uděláme jeden úkol s tou kořálkou, rozdáme všechny kořálky těm nejhorším alkoholikům a teleportujeme se zpátky do vesnice. Která je respektive tady hned dole, takže tam můžeme i skočit, ale moc bych za to negarantoval.
Tady. Bombay. Super. A teď se urychleně teleportujeme. A je to. A teďka půjdem sem dolů. Tady je Rocco, řekne mu, proč tu kopeš? Hledám hodnotné věci. Hledáš hodnotné věci, jo? Spíš tady hledáš nějaký hodnotný kamení. Přišel jsem si hrát s kamením. Tady si někdo přišel hrát s kamením. 250, on chce za prsten 200, no to si jako, to jsme si nedomluvili, to jsme si nadomluvili. Vyčistil jsem tu tvoji jeskyni, můžeš se tam odebrat a já si ten tu prsten klidně koupím. Dostali jsme magickou rudu, která je v téhle hře docela i hodně žádaná. Takže vezmem si to a tady je další lovec a ten nám dá další úkol, Mitch. On má problém s dvěma troly, kteří se tady poblíž v lesíčku, který jsem vám už na začátku ukazoval, vyskytují. A když mu pomůžeme s těma trolama, s těmi troly, tak nám myslím, že dá i nordmarský clumák, který vlastně potřebujeme proto, aby jsme to dali tomu chlápkovi nahoře. A on myslím, že chce dva, teď nevím, jestli chce jeden. Vím, kde se dají oba dva sehnat, ale... Nevím, jestli chce jeden nebo dva, ale to je jedno. Prostě jsme si ten normárskej culmák u něj koupili. A teď jdeme zabíjet troly. Pojďme na trolu. Jít na ovčíhavcu... ...lov trolu s Mitchem. Proč to sakra zrušeno? Proč ten úkol mám zrušený? Proč? Tohle mě trápí. Tohle mě velice trápí, proč se ten úkol zrušil? To jako má nějak tak ovlivnit? Asi nemůžu mít víc úkolů najednou, nebo já nevím. Tak se ho zkusíme zeptat ještě jednou a když to tak nějak tak nevíde, tak se na ně zatím vyprdnem. A já to nějak tak dohraju. Jak bych to udělal? Teď přemýšlím, jak bych to udělal. No, pokud se ten úkol nevydaří a my se nějakým způsobem nedostaneme do Nordmaru, tak to nevadí, protože do Nordmaru vedou asi 3 cesty. A jdeme asi pomoct Mitchovi. Au, to bolí, kámo. No tak u těch trolů se nám to bude 100% sekat. Tak pojď. U nás nakazil, pozor na něj. Hlavně, no nesmíte nechat si do vás bouchnout. Hlavně nesmíte ho taky nechat zabít toho Mitche. Takže ho musíte bránit. Ne, dva ne. Já jsem mrtvej. Se s tebe zblázním. Poprvé jsme umřeli, no jo, vlastně my jsme poprvé umřeli, naše první smrt. Což je krása. No fajn, poprvé jsme umřeli, což je krása. Nás docela dlouho už nečekalo, takže jdeme zase bojovat s těmihle troly. S těmito troly jdeme bojovat. No a jak jsem to tak vymyslel, mezi tím, než se hra načítala, tak jsem to vymyslel jsem následující. Proč je tady prostě, kurva, musíte všichni mlátit, já to v tomhle peči prostě nesnáším. No tak, musíme se vždycky zaměřit na jednoho. Tak třeba na tohohle, ten je docela rozzuřený, tak. Tak jo, vymyslel jsem následující, možná od nás Wilson ten úkol znovu přijme, že ho budeme moct znovu udělat, pokud ne, tak můžeme udělat dvě věci, buď to znovu načtu a mimo natáčení to znovu nějak dohraju od ty pozice, co jsme skončili v Godze, kde to mám taky uložený, a nebo prostě ten úkol dělat nebudeme, ale do, říkal jsem vám, že do Nordmaru vedou asi 3 nebo 4 cesty, ale to jsou takový tajnější cesty a tak půjdem prostě jen těma cestama a na zbytek se nějak tak vyprdnem a nepůjdem přes tu bránu. Prostě o moc ani nepřijdeme. Tady jsme udělali úkol, ale málem jsme u toho zase chcípli. Dáme si léčivou bylinku, tady je docela hodně mrchožroutů, takže si můžete i nějaký to maso tady nafarmit. Hele, kam běžíš? Tak jo, lov trolu s Mitchem. A Mitch právě udělal svoji reputaci, tím pádem může jít zpátky do hradu a tam ho taky najdete. Ale než se do toho hradu musíme dostat i my. A tady je lovec Typler. Jo, ztratil se. Co děláš tady venku, hošku? Chceš ochutnat? Jasně, dej to se mi, když nevím teď co jim. Abych nejedl nějakou mrtvou kočku. Potřebuju kořálku. Aby si nemyslel, že jsem nějaký alkoholik. Potřebuju nějaký normarský cloumák.
Tenhle Typler vám tu může dokonce i vyrobit a dávám recept, takže si ho můžete v neomezeném množství vyrábět sami. Prostě uděláte takovou svoji malinkou palírnu a budete si dělat normardské sloumáky až do ničeho, nic nenapadá, takže se zženou ti přísady. Tady je pár rostlin, potřebuje léčivé bylinky a teď mi dej kořálku. No super. A jak ti můžu pomoci? Má taky takový menší problém, ale ten problém nejsou trolové, ale goblini. Zase goblini, no. A ty goblini se usídlili v místních starých ruinách. V místním malém hrádku. No, tady jsou zase mrchožrouti, ty bys nemohli zabít. Jeden mrchožrout. Tak pojďte. Pojďte. Pojďte, děcka. Děcka, pozor, ty. Tak nesnáším prostě v téhle hře. Ale to už si zvyknete, protože já si na tuhle hru stěžuju docela častokrát, i když to je fakt dobrá hra. Ale každá hra má nějaké chyby a tahle jich má docela i dost. Ale jelikož jsem dali ten patch, tak doufám, že to. Ten patch docela i počkat, vymizí ty chyby, takže doufám. Když tak, zase napište něco o tom patchi, protože minule jste mi ani moc nenapsali, spíš jste napsali, že chcete zase zpátky. Ale jelikož teď se mi už zdá, že se to ani neseká, takže myslím, že docela budete i nadšení. Ale to uvidíme, to prostě napište a uvidíme, něco s tím uděláme. Takže, pobijeme všechny tyhle gobliny. Goblin. A ještě tadyhle jsou nějaký dva, nebo tři. O, jeden, ale kámo, no, a poslední. A je to. Splnili jsme úkol a je to. A tamhle máme dokonce i Vanguard. Se nám vyskl takový krásný pohled na hlavní město Vanguard, které, jak vidíte, je v magické bariéře. Něco jako v gotiku jednice, kde byla magická bariéra nad trestaneckou kolonií. A tady je zase nad kolonií hlavního města Vanguard. Do toho se určitě vydáme. Už se do toho dokonce i vydat můžem. Teď máme nakaženost. Máme nákazu, takže se vyléčíme tímto lektvarem. Můžeme se dokonce i teďka hnedka vydat do hlavního města, ale to bych ještě nedělal, jelikož těch orků a těch skřetů je tam opravdu, ale opravdu hodně. A nemáme, spíš bych čekal, až si už konečně najdeme střední. Když si koupíme, najdeme a uděláme reputace pro to, aby jsme měli střední brnění rebela a potom se možná už vypravíme do hlavního města Vanguard. Postaral jsem se o ně. No, dostali jsme úplný prd. Ale máme normardský čloumák, což je hlavní věc, kvůli který jsme tady přišli. A teď konečně uvidíme, jestli je na nás Wilson naštvaný, že jsme mu nešli pomoct. Co to tady děláte? Tady nějaký pozdvižení. Tady je očividně nějaký pozdvižení kvůli jednomu číhavci, tak pozor. Zeptáme se Wilsona. Ale lidi, to už je mrtvej. Já se s tebe zblázním. No tak asi tenhle úkol nám propadl, protože je teďka tady pobijou všechny. Všechny číhavce tady prostě pobijou. Já se bojím, abych nesekl omylem do nějakého žoldáka. Jelikož kdybych do nějakého sekl, tak se prostě na mě všichni vrhnou. Au, to bolej. Ještě někdo? Ještě jeden. Třeba ten úkol nepropadl. Tedy, že zabiju. Ne, propadl. No tak, tak ještě jeden. Kolik jich tady? Jo, nepropadl, super, zabili jsme číhavce. Takže to můžeme vlastně Wilsonovi říct. Číhavci jsou mrtví. Teď si jedním z nás, pojďme lovit. Tak to je super. No tak nevím ani, jestli ty číhavce tady mám všechny vybírat. Kdybych si je nechal, no tak já to tady nebudu zdržovat zbytečně. Nechám to mimo natáčení, vyberu ty mrtvolky. Jelikož ty mrtvolky tady zůstanou na docela dlouhou dobu. Takže je vybereme. A poslední úkol, který nám zbývá, že jste měli rozdat tu kořálku, tomu řeknem. Tak, dostali jste nějaký zkušenosti? Já myslel, že dostaneme peníze. To si děláte ze mě srandu. Dostaneme zkušenosti, ale peníze ne. Na ty tady prostě člověk někdy zapomene.
Já se z ní zblázním. Já čekal, že dostanu nějaký peněžní obnos a ono nic. Teď já jsem úplně chudák. Já mám jen 48 tisíc. No tak, dáme mu tu kořálku. On si ji tam někde v rohu vychlastá. Roko tam ještě ani nedošel k té své jeskyni. Ale jde zase dolů. Tady ale provoz, tady ale provoz. Někdo jde nahoru, někdo jde zase dolů. Já než se vyštrachám nahoru, stát. Jsem lovec, už můžu jít. A tady je tvůj normálský cloumák, udav se s ním. A jak vidíte, už nás pustí. A kdybyste šli tudy, tak se dostaneme do Nordmaru a tam už je brrr, tam už je brrr. To je opravdu zima, takže budeme muset si se na něco teplejšího. Tak a... Jogorok. No, od něj už máme, ten už nás přijmul. Ten nahoře nás taky přijmul, a co ten skřet u brány, já myslím, že nás taky přijmul. Ale vím, že nám dá ještě takový menší úkol, a myslím, že to bude taky náš poslední úkol ve Feiringu. Dovolíš mi vejít do hradu? Ne, ty nejsi rebel! Jak? Ty nejsi rebel, ale já jsem rebel! Tele debílek, hehehehe. Můžu jít do hradu? Nech mě projít! Už můžu do hradu. Ten očividně se mnou nechce mluvit, ale to je jedno, můžeme do hradu. Tím pádem, jsme v hradě a tohle je konec naší let's play dílu, našeho let's play dílu. No a ještě možná bychom tady mohli něco udělat. Jsou tady tři úkoly, které můžeme dělat. Tři. Je tady za prvé úkol, který dostaneme od jednoho skřeta, že musíme zvednout tenhle mlýnský kámen, který nezvednem. Nejsme takový korby. No, přes víkend jsme nenakorbili, takže to je škoda. A půjdeme k Urgošovi. Ten je na nás naštvaný, protože jsme prostě morové. Ty jsi mora, tak jo. Obchodovat s váma bude pod podmínkou, že mu dáte takový hezký bylinky a to jsou tři rostlinky královského šťovíku, který máme, takže se nám zvýšila jak reputace u skřetů, tak i alchymie. A od té doby už můžeme s ním obchodovat a vylepšovat si alchymii. A teď, co chceš, chci bojovat v aréně. Hohohoho, to si dělá srandu. Takže jak hezky stojí v pozoru. Takže pravá, levá, co se tady flákáš? Tak jo. Vidíte tuhle arénu, v té můžeme bojovat až po té, co uděláme arénu v Morasul. A teď si ukážeme, kde je takové Morasul. Tady, v poušti prostě. Někde v takovejhle kusan máme jít, aby jsme potom mohli bojovat v týhletý dřevěný aréně. No prostě to je Gothic 3. Ten s váma někdy vymetá. A tady vám ukážu, že vás prostě nepustí. Stát. Už ani krok. No. Potřebujeme 75 reputace u skřetů, což nikdy mít nebudeme. No. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl k tomuhle dílu. Stihl jsem všechno. Stihl jsem Feiring, stihl jsem všechny úkoly do Feiringu, dokonce jsem se dostal i do hradu, což jsem taky chtěl. A to je asi tak všechno, takže pokud se vám tento part líbil, tak to dejte najevo. A v příštím partě, naschle!